I ta nejrostomilejší myška vniknuvší do našeho obydlí se pokouší stát panem domácím a z nás udělat pouhé nájemníky. Jak v takových soubojích vítězit, nás poučí Vilém. Mizí vám ve spíži sami od sebe potraviny? Můžete si možná za to sami, protože na ně chodíte večer potají, aby vás nikdo neviděl. A možná vám s nimi pomáhají takovýto hlodavci. Jakým způsobem se tedy lze zbavit nezvaných hostů? Tak nejlepší je nezvaný hosty si do objektu vůbec nepustit. To znamená proběhnout si důkladně svoje obydlí, chatu či rodinný dům a zaměřit se vyloženě na ty místa, kudy by se hlodavci mohli dostávat do objektu, jako jsou různý mřížky, netěsnosti pod dveřma a podobně. Často se chybuje v tom, že spousta obyvatel, zejména rodinných domů a chalup, suší například v nadměrném množství pečivo okolo svého rodinného domu, nebo má například třeba kompost, kam ukládá spoustu bioodpadu a tohle to jsou všechno věci, které dokážou ty hlodavce přilákat k tomu objektu a potom je těžký se jich zbavit. Je nějaký způsob, jakým lze zjistit pohyb myší, nebo je potom případně vypátrat? Určitě existuje spousta novinek i v tomto oboru. Existují takovéhle krabičky, takzvané deratizační staničky, do kterých se umísťuje návnada, která obsahuje látku, která je detekovatelná pod ultrafialovým světlem. To znamená, že tam, když to sežere a potom samozřejmě to vytráví, tak nacházíte prostě takovéhle fluorescenční prostě drobičky po tom bytě a můžete vypátrat přímo, odkud se vám tam dostala. Je nějaký způsob, jak se zbavit myší pasivně, bez použití jedu či pastí? Určitě můžete chovat například domácí zvířata, nejosvědčenější je samozřejmě kočka. Důležitý je hladovým myším nedat v žádném případě příležitost. Myš nepohrdne ani lůžkovinami, případně nějakýma tiskovinama, takže všechny tyhle ty věci dokonale zabezpečit v nějaký uzamykatelný bezpečný skříni. Co když ale už ty myši doma máme? Tak existuje celá řada pastí, například živolovní pasti, kterými myši odlovíte, potom je po případě můžete pustit do přírody, pak existují mechanické pasti, kterých asi všichni znáte, jsou různý typy. Tohle je zrovna past na větší hlodavce a pak existují tzv. Deratizační staničky, do kterých se dává nástraha, většinou otrávená, která ale se instaluje tak, že se uzavře do takové uzamykatelné krabičky. Ten hlodavec se tam dostane tady tím vlezovým otvorem, vyběhne ven a za nějaký 2-3 dny nastává úhyn. Ale důležitá je ta bezpečnost, na to je vlastně kladený v těch domácnostech největší důraz. Co použití jedů? Není to nebezpečné například pro děti nebo domácí mazlíčky? Určitě volně položené nástrahy můžou být nebezpečný, přesně říkáte, pro děti, domácí zvířata. Proto se často používají takovéhle krabičky. Jsou nějaké jedy více či méně účinné? Na trhu je spousta výrobků, které se liší hlavně v barvě a chuti. Ta chuť je samozřejmě nejvíc klíčová pro úspěšné odlovení toho hlodavce nebo nalákání toho hlodavce. A samozřejmě jsou tam i různý typy těch nástrah, to znamená granule, sáčky, různý prostě bloky voskový a takovéhle věci. A proč je vlastně výskyt hlodavců v domácnostech nebezpečný? Protože přenáší samozřejmě spoustu onemocnění. Je potřeba si uvědomit, že když hlodavce doma objevíte, takže ho tam máte minimálně 14 dní, 3 neděle a za tu dobu znehodnotil spoustu prostě potravin nebo dalších prostě věcí v tom objektu.